lidi, vítám vás u dnešního videa. Hostíka. Čau. Je to takzvaně hactak. Tak, dneska půjde o tutoriál, jak udělat kukuřici. Lehké je, základem je pár kukuřic. A další krok, kouknout se na internet, jak se to vaří. Si zjistit, kouknout se, prostě toho seznamu si nevšímejte, musíte si vyhledat, jak se vaří kukuřice. Takže tohle byl konec videa, doufám, že se vám video líbilo, určitě ho ohodnotíte lajkem a komentářem, takže díky a čau. Čau. Ne, děláme si srandu. Tentokrát teda už se přesuneme opravdu do té kuchyně. Takže máme tady kukuřice, samozřejmě si je oloupeme. To každý už snad umí, ne? Prostě z toho strhneme kůrku. Celkem pěkně až na tu špičku. Obereme tady z toho tyhle čulinky. Taky urvem. Tady to. Tak a takhle oloupeme všechny. Další krok, když máme oloupané kukuřice. Takže další si nachystáme hrnec. Přimlijeme do hrnce vodu. Dalším krokem si zapálíme určitou část. Budeme dělat. Takže ano. Hrnec s vodou položíme na to a trošku přidáme. Počkej. No, prostě přidáme. Čekáme, než se voda uvaří a až začne bublat, tak to natočím, hodíme kukuřice a trošku přisolíme. Uvidíte. Když voda vypadá takhle, tak můžeme jít dál. Takže opatrně vložíme kukuřici. 1, 2, 3. Přisolíme tak asi 2, já to dám 3 lehce, 1,5, teda 2,5 špetky soli. Tak, soli zamícháme lehce. Tak. A teď bude chvíli trvat a průběžně budeme přilívat vodu, však uvidíte. Tady průběh trvá asi 2-3 hodiny. Stop. To dát i menší předkrm. Dobrý. Tak máme hotovo, když tak během vaření ještě můžeme přikrýt víkem. Máme hotové kukuřice, asi po 2-3 hodinách. Pokud možno přiklopte víkem, už jsem to asi říkal. Doneste si máslo, sůl a na čem to chcete jíst. Budete tak nutně, my to máme jako doplněk. Sundej to. Trošku přisolíme samozřejmě. Jestli chcete, podle své chutě. Já mám mocný jazyk, ukrojíme kousek másla. Přiložíme. Kurňa. Se lepí. Kousky másla takhle přiložíme na to, ať se to krásně rozteče. Chutná to s tím teda lépe mně. Nevím jak vám. Nemusíte tam samozřejmě mít máslo. Třeba vegani, jestli nechcou. Tak. A máme hotovo. Líbový. Tak dobrý. Horký. Ježiš, mňam.
to asi trochu slyšet, že? Prej, on nevěděl kdy, já jenom říkám, můžeš. No, pak je to dobrý. Tady já kousnu. Takže doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, dejte like, odběr na nejlíp, komentář, dislike si nechte. A určitě si tento recept zkuste taky. A my se s vámi loučíme a zatím čau. Čau.